Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskrityam Naram Cheva Narottanam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jamudirayat Nastamayesha Bhattesha Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttamastoke Bhakti Bhavati Naistike. We are reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 37, Text 1 and 2, the killing of the Keshi and Vyoma. Čteme ze Srimad Bhagavatamu z 50. kapitola 37, zabití démonů Keshiho a Vyomy, sloka 1 a 2. The text 1 is on the board and we will repeat together. Budu opakovat sloku 1. Tishuka Uvacha Keshitu Kamsa Paita Kurer Mahim Mahahayo Nircharayan Mano Japa Satavaduta Bhivimana Sankulam Kurvanaboi Sita Bishita Kila Tishuka Uvacha Keshitu Kamsa Sapaita Kuermaim Maha Ayonir Charayan Mano Chava Satavat Bhutabra Vimana Sankulam Kurvam Nabohe Sita Bishita Kila Shisuka Uvacha Keshitu Kamsa Parvavita Koer Mahim Mahahayo Nircharayan Mano Chava Satavaduta Bravivimana Sankulam Kurvanaboi Shita Bishita Kila Tishuka Uvacha Keshitu Kamsa Paita Kuer Mahim Mahahayo Nisharayan Mano Java Charayan Mano Chava Vimana Sankulam Satavutava Vimana Sankulam Kurvanabo Vishita Vishita Kila Shishuka Vacha Keshitu Kamsa Paita Kuer Mahim Mahayo Nircharayan Mano Java Satavatuta Vimana Sankulam
Govana Boeshita Vishita Kila Vishuka Vacha, Shishuka Vacha Keshitukam Sa Prahita Kurai Mahim, Kishitukam Sapaita Kremai Maha Hayo Nircharayan Manojava, Charayan Manochapa Satavan Bhuta Brahmana Sankulam, Tata Pata Kritimana Shankaram Kurvanna Bhohe Shita Bhishita Kilam, Govana Boeshita Vishita Kila Mataji. Okay. What for the translation? Vishuka Vacha, Shishuka Vacha Vishuka Deva Goswami Pravil, Keshi, démon jménem Keši. Tu Tu a poté, kam se Prahitaha, Kam Sapaita poslaný kam jsou, Kuraj, svými kopyty, Mahím, zemi, Mahahajaha, obrovský kůň, Nirjarayan, rozvívající, Manaha, jako mysl, Javaha, jehož rychlost, Satá, žíněmi své hřívy, Avadhuta, rozptýlených, Abhara, mraku, Vimána a letadel, polobohů, Sankulam, plnou, Kurvan, činící, Nabha, oblohu, Hejšita, ržáním, Blíšita, vystrašení, Akila, všichni, tam, jeho, Trásajantam, děsícího. Yeah. I will read the second part of Sanskrit and then the translation. Tam trasayantam bhagavan svagokulam tatte sitervala vigurnitam buddham atmanam achamrikayantam agani upavayatva Vanayan Riyantavat. Translation by A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki, by disciples of A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Sukadev Goswami said, the demon Keshi, sent by Kamsa, appeared in Braj as a great horse. Running with the speed of the mind, he tore up the earth with his hoofs. The hairs of his mane scattered the clouds and the demigods' airplanes throughout the sky, and he terrified everyone present with his loud neighing. When the Supreme Personality of Godhead saw how the demon was frightening his village of Gokul by neighing terribly and shaking the clouds with his tail, the Lord came forward to meet him. Keshi was searching for Krishna to fight, so when the Lord stood before him and challenged him to approach, the horse responded by roaring like a lion. Překlad. Šukadeva Goswami pravil. Démon Keši, kterého poslal Kamsa, se objevil ve Vraži jako velký kůň. Běžel rychlosti mysli a kopyty rozlíval zemi. Žíně jeho hřívy rozehnaly mraky a letadla polobohů po celé obloze a hlasitým ržáním strašil všechny přítomné. Když nejvyšší pán osobnost božství viděl, jak démon děsí jeho vesnici Gokulu hrozivým ržáním,
a tím, jak svým ocětem rozhání mraky, předstoupil, aby se s ním utkal. Kéjší hledal Kršnu, aby s ním bojoval. Takže když před ním pán stál a vyzýval ho, ať jen přijde blíž, kůň odpověděl tak, že zařval jako lev. So, there are no purports. Normally we read till there is a purport, but in the whole pastime there is no purport. Když tady žádný výklad není a ve skutečnosti celé této zábavě žádné výklady nejsou. Of course, our acharyas have commented on it. Samozřejmě naše ačarové na to komentovali. And also Srila Bhaktivinoda Thakur has commented on this A pastime. taky Šlo Thakur komentoval tuhle zábavu. But we will first read the pastime. Nejdřív si přečteme tedy tu zábavu. So, text 3. Satam nisamya pimukha mukhenakam pipanivapya dravat atma atyamarsana jagana patyam aravindalochanam dura sadaschanda javodurachaya. Seeing the Lord standing before him, Keshi ran towards him in extreme rage, his mouth gaping as if to swallow up the sky. Rushing with furious speed, the unconquerable and unapproachable horse demon tried to strike the lotus-eyed Lord with his two front legs. Jakmile Kéši spatřil pána před sebou, vyrazil k němu. Rozuřený na nejvyšší míru. S tlamou otevřel do kořán, jako kdyby se chystal spolknout celou oblohu. Nepřemožitelný a nedostižný koňský démon se divoce rozběhl a pána zlatosvýma očima se pokusil kopnout svýma předníma nohama. Tam vanšajitva tvamadoksharusa prashayadokhyam parivitya padayo satvahyam uchritya danusan satantari yato ragam taksha suto vyavastita. But the Transcendental Lord dodged Keshi's blow, and then with his arms angrily seized the demon by the legs, whirled him around in the air, and contemptuously threw him the distance of 100 bow lengths. Just as Garuda might throw a snake, Lord Krishna then stood there. Transcendentální pán se však Kéšiho kopance vyhnul a poté ho rukama rozlobeně chytil za nohy, zatočil ji ve vzduchu a opovržlivě ho odhodil do vzdálenosti 100 délek luku. Jakoby Garuda odhodil hada. Pak tam pán Kršna zůstal stát. Salabda samya punaruti tarusa vyadaya Keshi tarasa patadarim sapyasya vakte bhujam uttaram smayam pravesyama sayato ragambile. Upon regaining consciousness, Keshi angrily got up, opened his mouth wide, and again rushed to attack Lord Krishna. But the Lord just smiled and thrust his left arm into the horse's mouth as easily as one would make a snake enter a hole in the ground. Když se Kéši probral, hněvivě vstal, otevřel tlamu do kořána a opět se hnal na pána Kršnu zaútočit. Pán se však jen usmál a vrazil koni svou levou paži do tlamy tak snadno, jako když had leze do díry v zemi. Tantani Petu Bhagavat Puchas Pishas Tekeshina Staptamaya Spiso Yata Bausatat Kato Mahatmano Yata Maya Samvavite Upekshita. Keshi's teeth immediately fell out when they touched the Supreme Lord's arm, which to the demon felt as hot as molten iron. Within Keshi's body, the Supreme Personality of
the Supreme Personality's arm then expanded greatly, like a diseased stomach swelling because of neglect. Démon cítil ruku nejvyššího pána horkou jako roztavené železo. A jen co se jeho zuby dotkly, okamžitě mu vypadly. Paže nejvyšší osobnosti se v Kéšiho těle velmi zvětšila. Jako když se nemocný žaludek nafoukne kvůli zanedbané léčbě. So there is a small purport or one line by Srila Vishwanath Chakravarti. Srila Vishwanath Chakravarti points out that although Lord Krishna's arm is more tender and cooling than a blue lotus, to Keshi it felt extremely hot, as if made of lightning bolts. Tedy krátký význam. Srila Vishwanath Chakravarti poukazuje na to, že i když je paže pána Kršny jemnější a chladivější než modrý lotos, Kéši mu připadala horká jako žhavé blesky. Samedamena Sakrishna Bauna Nirudavayus Sharanam Savikshipam Vasvinagatra Parivrittalochana Papatalandam Prachitam Ksitapyasu. As Lord Krishna's expanding arm completely blocked Keshi's breathing, his legs kicked convulsively, his body became covered with sweat, and his eyes rolled around. Then the demon passed stool and fell on the ground dead. Jak se zvětšující se paže pána Kršny úplně zastavila Kéšiho dech, démon křečovitě kopal nohama, potil se na celém těle a koulal očima. Pak se pokálel a padl mrtvý na zem. Tadeyata karkartika palopamat pyasoch apakashya bujam mahabuja avismito yatna atarika surai pashuna varshech Vasadbir idita. The mighty armed Krishna withdrew his arm from Keshi's body, which now appeared like a long kartika fruit, without the least display of pride at having so effortlessly killed his enemy. The Lord accepted the demigod's worship in the form of flowers rained down from above. Krishna, pán mocných paží, vytáhl svou ruku z Kéšiho těla, nyní podobného dlouhému plodu karkatika. Aniž by projevoval sebemenší pýchu na to, že tak snadno zabil svého nepřítele, přijal uctívání od polobohů, kteří ho zasypávali květy. Om Jnana Tmandasya Jnanam Snanasyankam Sakshvanvitamyena Tasmai Shigurave Namah Chichaitayamanovistam Stapitam Yena Bhutan Svayam Rupakadamyam Dadati Svaparantikam Avvandyam Shiyo Shiyuda Patakamam Shiyom Vaishnavam Shah Shirupam Jagajatam Saganaragnatam Tam Tam Sajivam Sadvaitam Sabuddhitam Parishana Saitam Sri Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padam Sakanalita Shibishankam Vitamsha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandha Jatpate Gopesha Goprakanta Radha Kanta Namaste Dapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwar Vishabhana Sutadevi Panamama Haripriya Panchakalpta Vishya Kripasanve Vishya Patam Pavanabhyo Vaishnavyo Namo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Yamved Gadada Shiva Santi Gaura Bhaktavim Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Namo Vishnu Padaya Krishna Vishaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharani
Nirvisheshathvinyavádi paskachai tisatai. Srila Prabhupada ki. Before commenting on this pastime, on the meaning of this pastime based on Bhaktivinoda Thakur's comments, I'll check if there are other commentaries by our previous acharyas on these verses. Taky než budu rozebírat tady tu zábavu z komentářů Bhaktivinoda Thakura, se podívám, jestli ještě jiní áčarové taky komentují. Shall we go to chapter 37? Nearly there. Yeah, like this. From verse 1, Vishwanatha Bhakti Thakur. Vishwanatha Bhakti Thakur writes, Tady Vishwanatha Thakur píše ve verši 1. the 37th chapter describes the killing of Keshi. 37. kapitola popisuje zabití Keshiho. Narada praising Krishna's future pastimes. A Narada opěvuje budoucí zábavy Pána Kršny. The thieving activities of a thief, the thieving activities of Vyomasura. A taky to, jak Vyomasura kradl. And the killing of Vyomasura. A jak byl Vyomasura zabitý. So we have here we have read all the verses of the killing of Keshi from 1 to 10. Jsme přečetli všechny verše popisující zabití Keshiho. Jiva Goswami on this verse that we repeated together, he states, Jiva Goswami píše o verši 1. The sentence in the first verse should be completed with the word Keshi came to Vraj. A ta věta toho prvního za toho verše by měla být uzavřena tím, jak Keshi přišel do Vrači. So, with the hairs of his mane, with the hairs of his mane, he scattered the clouds and the airplanes. On jak tam přišel, tak s těmi žiněmi své hřivy rozehnal mraky a ty letadla pro Bohu. Thus he was called Keshi. A proto se mu říká Keshi. Keshi means possessing hairs, a lot of hair. Keshi znamená ten, kdo má hodně vlasů. And Sanatana Goswami, right? The word two indicates that Keshi is distinct from Arista, the other demon. Sanatana Goswami říká, že slovo tu znamená, že Keshi se liší od toho jiného démona Arišty. By his nature he was extremely evil. Svou povahou byl extrémně zlý. It was therefore that Kamsa sent him. A právě kvůli tomu ho Kamsa poslal. He constantly crushed the earth. Neustále drtil zemi. And he ran as swift as the mind. A běhal tak rychle jako mysl. His name is explained. His mane scattered the clouds. Keshi. A jeho jméno naznačuje, Keshi, to jméno naznačuje se, že ta hříva rozháněla mraky. In verse 3, Jiva Goswami writes, A o verši 3 Jiva Goswami píše, Keshi tried to kill Krishna who had lotus eyes. Keshi se pokoušel zabít Krishnu, který má lotosové oči. With eyes blossoming like lotuses, A jeho oči kvetou jako lotosy. Krishna glanced at the demon in this respect. A s těmito očima si Krishna podíval na toho démona jako s pohrdáním.
or Jiva Goswami said, Sukadev Goswami criticized Keshi. A Šukadev Goswami říká, že vlastně tímto způsobem jako kritizoval Keshiho. That he criticized Keshi because Keshi did not change his evil nature on seeing the young beauty of Krishna. On kritizoval Keshiho za to, že Keshi nezměnil svoji povahu, když viděl tu krásu mladého pána Krishna. So the demon, looking at Krishna, ran towards him. Takže ten démon se díval na Krishnu a běžel k němu. But the horse was difficult to grab since he moved very quickly. Bylo obtížné toho koně chytit, protože běhal moc rychle. Thus he was difficult to defeat. Proto bylo obtížné ho porazit. And text 4. Ohledně sloky 4. Jiva Goswami. Krishna avoided his blow. Jiva Goswami říká, že Krishna his blow Krishna jako nechtěl ho uhodit. Since he is beyond the knowledge of the senses, how could Keshi strike him with his hoofs? Krishna se vyhnul jeho úderu, protože since Krishna is beyond the knowledge of the senses, cannot be known by the senses, is adoxaya. Protože Krishna je mimo dozor smyslů, je adhokshaja, tak jak by ho mohl ten démon udeřit. Then how could Keshi strike him with his hoofs? Jak by ho tedy mohl Keshi kopnout svými kopyty? How foolish he was. Jak byl hloupý. Having avoided the blow, angry because the demon had spread fear in Vraj, then Krishna grabbed the demon's legs. Takže když Krishna se vyhnul tomu úderu kopanci, tak byl taky rozhoben, protože on děsil ty obyvatele, tak ho chytnul za nohy. In a playful way, he grabbed the demon's legs and threw him a great distance. A takovým hravým způsobem chytil za nohy a odhodil ho do obrovské vzdálenosti. And then Keshi fainted. Potom Keshi omdlel. When Keshi regained consciousness, he got up. Ty říká, že když Keshi se probral k vědomí, tak se postavil. And he was opening his mouth and he ran to Krishna. A otevřel svoji tlamu a běžel na Krishna. But Krishna just laughed. A Krishna se jenom smál. Showing his left thumb, Krishna said, "Do you want to eat something?" Krishna mu ukázal svůj levý palec a řekl, chceš něco sníst? Here it is. Tak tady to máš. He then thrust his left arm into Keshi's open mouth. A potom vrazil svoji levou ruku do té otevřené tlamy Keshiho. And he destroyed his life. A zničil jeho život. Just as a snake easily enters a hole and kills a mouse. Tak snadno jako had vleze do díry a zabije tam myš. Yes. Text 6. Celko 6. That's the purport of Vishwanatha Bhakti Thakur that we read in the Bhagavatam here. To je ten výklad Vishwanatha Bhaktiho, který jsme tam četli. So Lord Krishna's arm is most tender and cooling than a blue lotus. Že ruka pána Krishny je měkká a chladivá jako modrý lotus. But to Keshi it felt extremely hot, as if made of lightning bolts. Ale Keshi mu připadala horká jako žhavé blesk.
Jiva Goswami writes, Jiva Goswami píše. his teeth completely fell out at their roots. Jeho zuby mu vypadaly úplně i z kořeny. In the Harivamsa says, Dasaner Mula Nirmuktai, his teeth came out by their roots. Harivamsa říká, že jeho zuby mu vypadly i z kořeny. The teeth had touched the arm of Krishna. Zuby se dotkly Krishnovy ruky. The arm of Krishna, which was endowed with all powers. A ta Krishnova ruka má veškerou moc. The arm did not change, Ta ruka se nezměnila. but just by its touch, the teeth fell out. Ale když se dotkla těch zubů, tak ty zuby úplně vypadly. Although the teeth were as hard as thunderbolts and huge, Ačkoliv ty zuby byly obrovské a tvrdé jako blesky. Vishnu Purana says, Sita Brava Yava Iva, the teeth were like thunderbolts. Vishnu Purana říká, že ty jeho zuby byly jako blesky. And text 7. Sloka 7. Yeah, so the verse says, the demon then passed stool and fell on the ground and dead. Tam se píše, že démon Keši se pokálel a padl mrtvý na zem. Jiva Goswami writes, by Krishna's arm, which completely expanded, Keshi's breathing was blocked. Jiva Goswami píše, že ta Krishnova ruka se expandovala a jeho dýchání se zastavilo. He expanded his arm till Keshi's body burst. A on tu ruku ještě zvětšoval až do té doby, než to tělo vlastně explodovalo. By that the demon died. A tím ten démon zemřel. Narada Muni says in Harivamsa, Narada Muni říká v Harivamše, when your arm extending to your knee made his body fall, he quickly died by the Creator's spell. When your arm když tvoje ruka, extending to your knee která sahá až k tvému koleni, made his body fall, dělá to, že to tělo jeho spadlo. he quickly died by the Creator's spell. A on rychle zemřel vůli nejvyššího stvořitele. Vishwanath Chakravarti Thakur writes, Keshi's body burst like an overripe melon. Vishwanath Chakravarti říká, Keshiho tělo se rozprsklo jako přezrálý melon. In spite of killing the big demon, Krishna was not proud since he did it very easily. A navzdory, že Krishna zabil toho démona tak snadno, tak vůbec nebyl pyšný. The Deva sprinkled flowers and water to relieve Krishna of fatigue. A polobozy na Krishnu schazovali květiny a pokropili ho vodou, aby ho ulevili z té únavy. Yeah. That's still more extensive approach. Výklad. But we see first Krishna, he was taking the demon with his back legs and was whirling him around and throwing him, and he fell down unconscious. Takže vidíme, že Krishna nejdříve popadl démona za nohy, roztočil ho, odhodil ho daleko, upadl do bezvědomí. So Krishna is omnipotent. That why did he not kill him immediately? Krishna je všemocný, tak se můžeme zeptat, proč ho nezabil okamžitě. Krishna's pastimes, the experience of Krishna is always ananda. He feels always bliss, he's enjoying. Krishnovy zábavy jsou vždycky ananda, on cítí blaženost a užívá si to. That also the residents of Vrindavan are enjoying. Obyvatelé Vrindavanu si také užívají. Nanda Maharaj. Nanda comes from Ananda, the one who feels always bliss by taking care of
the cows and taking care of Krishna. To slovo nanda pochází ze slova ananda, což znamená ten, kdo neustále cítí blaženost z toho, že se stará o krávy a o Krishnu. So whatever pastime Krishna is always enjoying. Takže kterékoliv zábavy Krishna vždycky užívá. And he did not want to kill the demon immediately, On nechtěl toho démona zabít hned, so that the demon would have still the opportunity to serve Krishna by giving Krishna a good fight. aby ten démon dostal ještě jednu příležitost sloužit Krishnovi tím, že si budou užívat zajímavého boje. But what does the Keshi demon represent? A co zastupuje tento démon Keshi? Srila Vishwanath Sarvabhakti Thakur explains that according to our acharyas, the Keshi demon represents two things. Vishwanath vysvětluje, že podle našich ačárů tento démon reprezentuje dvě věci. It represents a devotee who thinks himself that he has become a great devotee. Reprezentuje oddaného, který si o sobě myslí, že se stal velkým oddaným. And it represents a devotee who thinks I've become an acharya. A reprezentuje oddaného, který si myslí, já jsem se stal acharyou. We see here that the Keshi demon was unaware of Krishna's position. Vidíme, že démon Keshi si nebyl vědomý postavení Krishny. Kamsa, he was aware that Krishna was Vishnu. Kamsa, on dobře věděl, že Krishna je Vishnu. And he knew that Vishnu could not be killed. A věděl, že Vishnu se nedá zabít. But still, his whole goal of life was to kill Krishna. Ale přesto celý cíl jeho života byl zabít Krishnu. That's interesting. To je zajímavé. But the Keshi demon, he was not aware of Krishna's position. Ale démon Keshi si nebyl vědomý Krishnova postavení. And he represents pride. A on zastupuje pýchu. He thought killing Krishna will be an easy thing for me. On si myslel, zabít Krishnu, to bude snadná věc. That's typical for the demoniac. To je typické pro démony. That in Ravan's pastime, V zábavě s Rávanou, when Ram was going to attack Lanka, když Ráma chtěl zaútočit na Lanku, so Ravan had a meeting with all his ministers and generals. Rávana svolal meeting ministrů a generálů. And one general after another stood up and said, "Yeah, you don't have to be fearful. I will kill this Ram on my own. I don't need all your help. I will do it on my own." Všichni ti jeho generálové jeden po druhém se postavili a začali říkat, vůbec se nemusíš něčeho bát, Rávano, já sám půjdu a zabiju všechny tyto nepřátelé Rámu. So this pride takes away your intelligence. Takže tahle pýcha vám odebere inteligenci. But you cannot understand who Krishna is when you are proud. Když jste pyšný, nemůžete chápat, kdo je Krishna. That it is, yeah. Amanina, Adambitvat. These are the, yeah. Amanina, Adambitvat, Ahimsa, and so on. Krishna in 13th chapter, verses 8 to 12, gives items of knowledge, 21 items of knowledge. V Bhagavad Gita 13. kapitola 8 až 12 Krishna dává seznam toho, co je poznání. So Krishna explains there, this is the process of knowledge. Krishna tam vysvětluje, tohle je proces poznání. If you develop this attitude and qualities, you will develop knowledge. Když budeš mít tento postoj a
tyhle vlastnosti, tak pak rozdělíš poznání. And there it says Adam without rightlessness, without right, then you can get knowledge. Je tam řečeno Adam vytvořil být bez pýchy. Potom můžeš dostat poznání. If you don't have the knowledge that Krishna is the Supreme Personality of Godhead, that is the source of everything, that is the controller and the maintainer of everything, everyone. Když nemáte to poznání, že Krishna je zdrojem všeho, že Krishna je udržovatelem a majitelem všeho, Then you can understand, we cannot understand our position as a servant of Krishna. tak když tohle nemáme, tak nemůžeme pochopit naše postavení jako služebníka Krishna. And that happens when we become proud. Tohle se stane, když se staneme pyšnými. We forget that Krishna is the real doer in this world. Zapomínáme na to, že Krishna je skutečným konatelem v tomhle světě. 18:14 Bhagavad Gita says there are 5 factors of action. Bhagavad Gita 18:14 říká, že existuje 5 faktorů činu. And one of these 5 factors is the karta, the doer, the soul. Jeden z těch faktorů je karta, konatel neboli duše. And the soul is the doer in terms of desiring. A ta duše je konatelem v tom smyslu, že touží. But the Paramatma, the super soul, is reciprocating with the desire. Ale Paramatma na duše, ona vlastně reaguje na tu touhu. And super soul makes the body work, makes the mind work, makes the senses work. A ta nadduše vlastně způsobí to, že to tělo začne fungovat, pracovat, mysl začne pracovat, smysly pracovat. I desire to move my hand. Já to už zvednout ruku. And Krishna makes arrangement as a super soul that the hand moves. A Krishna jako nadduše zařídí, že ta ruka se pohne. We desire. My to toužíme. Krishna wants us to move our hand, it will move. Když Krishna chce, aby jsme pohnuli tou rukou, tak ona se pohne. So Krishna says also in Bhagavad Gita, not a Shmitra Namapamsa. For me comes remembrance, knowledge, forgetfulness. Krishna říká taky, ode mě pochází inteligence, paměť a zapomnění. Whatever we remember or whatever we forget is due to Krishna only. Cokoliv si zapamatujeme nebo cokoliv zapomeneme je taky pouze díky Krishnovi. So by that we are completely dependent on our cooperation with the Super Soul. Tím způsobem jsme naprosto závislí na naší spolupráci s duší. Krishna says in Bhagavad Gita, the capability in man, I'm the capability in man. A říká v Gitě, já jsem schopnost v lidech. Yes. So yes, that we think we are doing things in this world without considering the super soul, then this pride is there. Ale když si začneme myslet, že my děláme v tomto světě věci a nezávisíme na duši, tak pak vzniká ta pýcha. We think we are the only cause of our fortune. Myslíme si, že my jsme jedinou příčinou našeho štěstí. And a symptom of one who is in knowledge Příznakem toho, kdo má poznání, is that he becomes very humble. je, že se stane velice pokorný. He understands I'm very significant. Insignificant. Chápe, že já jsem velice bezvýznamný. So the devotee always thinks, whether he gives a lecture, or preaching or whatever, that if Krishna willing, then I can do that. Když oddaný cokoliv dělá, ať už je to třeba, že dává přednášku, káže nebo cokoliv, tak si vždycky říká,
Pokud Krishna to dovolí, tak já to můžu dělat. Like Vishwanath Chakravarti Thakur he describes the process from Shraddha to Prema. Vishwanath Chakravarti Thakur popisuje proces od Shraddhy k Prémě. In Madhurya Kanambini. Madhurya Kanambini. And you have first Sadhu Sangha. In the first Shraddha, you have faith, you hear from a Swami or devotees, and then you want to associate with them, Sadhu Sangha. Nejdříve je úroveň Shraddha, nasloucháte od Swamiho nebo oddaného, a pak se chcete začít združovat sami. And then you learn from the devotees how to perform devotional service. Se od oddaných učíte, jak vykonávat oddanou službu. And Srila Prabhupada says in a lecture that if when one then accepts a spiritual master who teaches him how to engage in devotional service, that's the beginning of Bhajana Kriya. A potom Srila Prabhupada řekl v přednášce, že když někdo máme duchovního mistra, který ho učí, jak vykonat oddanou službu, tak to je úroveň Bhajana Kriya. Bhajana Kriya has two parts, Anishtita Bhajana Kriya and Nishtita Bhajana Kriya, unsteady devotional service and steady devotional service. A Bhajana Kriya má dvě úrovně, nestálá oddaná služba Anishtita a potom je stálá oddaná služba Nishtita. And Anishtita Bhajana Kriya, according to Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, has 6 symptoms, main symptoms. A ta Anishtita Bhajana Kriya má podle Vishwanath Chakravartiho 6 příznaků. Yeah. Vishaya Sangara, fight with this, controlling the senses. Vishaya Sangara, boj s ovládáním smyslu. And that Vyuda Vikalpa, that's unsteadiness going from one thought to another. Vyuda Vikalpa, nestále myšlenky, které přichází neustále z jedné strany. Niyama Kshama, making vows and breaking them. Niyama Kshama, že někdo dá slib a potom ho poruší. But finally, the last symptom, before one comes to study devotional service, is called, I think, Tarangarangini, that one comes to the point of being finally steady. A ta poslední překážka, předtím než osoba dorazí na tu úroveň Nishtita Bhajana Kriya, tak tam se nazývá Tarangarangini, že člověk už je jako upevněný. Tarangarangini is still Anishtita. Je to ještě úroveň Anishtita. That is the last symptom. Je to poslední úroveň překážka. And the devotee thinks himself, yes, because he has become somewhat steady and persons are praising him. Takže ta úroveň se projevuje tak, že ta osoba je vlastně už docela ustálená a ostatní oddaní mu vzdávají úctu, chválí ho. He's giving nice lectures and people become attracted to him. Dává dobré přednášky, lidé jsou k nim přitahováni. So then the devotee thinks, yes, I'm becoming a great devotee. Ten oddaný si začne myslet, ano, já jsem se stal velkým oddaný. 1 month more and I'm a pure devotee. And that's pride. A to je pýcha. That's dangerous. A to je nebezpečné. So we must guard ourselves for that. Takže na tohle si musíme dávat pozor. Pride comes before the fall. Pýcha předchází pád. We see Keshi, he fell the first time and the second time in his second part in his fight with Krishna became his end. Takže
vidíme, že ten Keshiho boj s Krishnou se stal jeho koncem. So this pride is very dangerous for them. Ta pýcha je pro daného velmi nebezpečná. Because if we are proud, we are not situated in Sambandha Jnana. We do not see ourselves as a servant of Krishna. Když jsme pyšní, tak nemáme sambandha gjánu, protože se nevidíme jako služebník Krishny. So that is what Bhaktivinoda Thakur explains about the meaning of this pastime and the lesson we have to learn from it. Takže tohle vysvětluje Bhaktivinoda Thakur o významu této zábavy a co se z ní máme naučit. So any comments? Right? Nějaké komentáře? Oh, okay. Chtěl zeptat, když je oddaný pyšnej jako na Krišnu, jaký má vlastnosti, jaký má zábavy, nebo na oddaného, když projevuje ty vlastnosti podle toho, že to skutečné učení je, že má charakter, tak a když je takhle jako pyšnej, na tohle, na Krišnu a na oddaný, jaký mají vlastnosti, tak může pak takhle zničit tu negativní pýchu, jako když jako si myslí, že je čistý oddaný, ale So, sometimes devotee may be proud that Krishna is so great, or he may be proud that some other devotee is very nice devotee, very pure. So if somebody is proud like this, he's proud of Krishna's qualities, he's proud of good qualities of other devotees, can he destroy his own right in this way? That's a good point. That we are speaking here in this pastime about pride, which is the cause of ignorance. To je dobrý bod. V této zábavě se mluví o píše, která je příčinou nevědomosti. The kind of pride you describe is ten druh píchy, který ty si popsal, it's situated in Sambandha Jnana. I'm a servant of Krishna. Tento druh píchy je v rámci Sambandha Jnany, že já jsem služebník Krishny. And I'm proud, I'm very happy that Krishna is the Supreme Personality of God. A já jsem pyšný, já jsem velice šťastný, že Krishna je nejvyšší osobnost božství. So devotee likes to glorify Krishna. Takže oddaný rád opěvuje Krishnu. That is very healthy. A to je velice zdravé. But it's not the material pride we are speaking about here. Ale to není ta materiální pícha, o které se tady mluví. Because it's subtle, like we can be proud to be a devotee of Krishna. To takové mnohotné, my můžeme být třeba pyšní, že jsme oddaní Krishně. But if that means that you think yourself to be a devotee of Krishna, ale jestli tohle znamená, že ty si myslíš o sobě, že já jsem oddaný Krishně, there is a problem. tak to je problém. Because Krishna says that one who says is my devotee is not my devotee. Krishna říká, že ten, kdo tvrdí, že je můj oddaný, tak není můj oddaný. But one who says that he is a devotee of my devotee is my real devotee. Ale ten, kdo tvrdí, že je oddaný mého oddaného, taková osoba je skutečně oddaný. That was Prabhupada. Prabhupada was always saying, it's only by the mercy of my spiritual master. He has sent all these girls and boys to assist me in my spiritual master's mission. Jako Šrila Prabhupada neustále říkával, to všechno je pouze milost mého duchovního učitele, že mi poslal tolik pěkných chlapců a dívek, kteří mi pomáhají vyplňovat misi mého Guru Maharaj. Material pride is
is centered around one's own self. Materiální pýcha se koncentruje jenom na sebe sama. If it's centered around Krishna, not around us, then it's not material pride. Pokud se ale soustředuje ta pýcha na Krišnu, tak to není hmotná pýcha. It's glorification of Krishna. Je to opěvování Krišny. Is that help? Stačí to tak? Yes. That certain chapter of Bhagavad Gita is that Amanitam, Adamitam, and so is I feel this what is knowledge. And in the end of the statement, he said, Etanyanam iti proksam ajnanam tachatanata. So only this is these 19 items, this is knowledge, and all others is ignorance. It is very heavy statement for materialists and for V 13. kapitole tam jsou popsány ty věci, co znamenají poznání, a Krishna tam říká, že a všechno kromě tohohle je nevědomost. To je docela takový jako tvrdý výrok. In the purport, Srila Prabhupada explains, these are 21 items of knowledge. Tam Srila Prabhupada ve významu popisuje, že toto je 21 bodů poznání. And the two most important are accepting a spiritual master and performing devotional service. A z nich ty dva nejdůležitější jsou přijmout duchovního mistra a vykonávat odanou službu. If one performs devotional service, all the other items will develop. A když někdo vykoná odanou službu, tak všechny ty ostatní vlastnosti se rozvinou. And they will develop, and naturally, when we become Krishna conscious, we see the evil of birth and death. Přirozeně, když jsme si vědomí Kršny, tak vidíme například, že zrození a smrt jsou špatné. We see the evil of too much being attached with family life and so on. Vidíme, že je špatné být příliš připoután k rodinnému životu. So that develops but of course this is Vijnan, the path of realization of spiritual knowledge. Takže toto je Vijnan, to je cesta realizace duchovního poznání. It's not the knowledge of the materialists, but they understand as knowledge. Není to poznání jako materialistů, jako to, co oni si myslí, že je poznání. For the materialist, knowledge means knowledge how to enjoy in this world, to make plans how to enjoy nicely. Poznání pro materialisty znamená poznání, jak si užívat v tomto světě, jak si více a lépe užívat. And they think one who does not have such knowledge is stupid. He misses the goal of life. He never will be able to enjoy. A oni si myslí, no ten, kdo nemá tohle poznání, tak je hloupý a nikdy si nebude moci užívat. High material IQ, but spiritual IQ zero. Oni mají vysoké hmotné IQ, ale jejich duchovní IQ je 0. That Krishna explains in the Bhagavad Gita. But for the self-realized soul, day is for the most people in this world, night. Krishna říká v Gitě, že to, co je pro seberealizovanou osobu dnem, tak pro obyčejné materialisty je noc. And they cannot understand each other. A oni si navzájem nemůžou porozumět. Therefore, if this movement goes, there is always a lot of opposition. Proto když Prabhupada říká, že když naše hnutí se rozšiřuje, tak vždycky vzrůstá velká opozice. Yeah, that's the cause. To je ta příčina. Does that help? Something. Něco? Thank you.
Chantra Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki,